tuška ušatá. Moje tuška ušatá poskakuje sem a tam. Buď to píše nebo kreslí, neptá se mě vůbec jestli. Může papír počmárat, proto tušku svou mám rád. Buď to čmárá nebo píše, zvířata i jejich skrýše. Kreslí, když jí napadnou, květy, které nespadnou. Moje tuška všeho schopná včera vyskočila z okna, vyvolala paniku, rejdila po chodníku. Moje tuška ušatá poskakuje sem a tam, tuhu má a také uši, všechno slyší nebo tuší. Láká kluky děvčata, moje tuška ušatá. O mráčku a telefonu. Stál v koutě nebe malý mráček. Byl jak z čerstvých hoblovaček, rostl jak roste čerstvý řep. Byl sám, až potkal, co pak, mráček, už byli dva jak z hoblovaček. Už se měli líp, tloustli jak tloustne řep. Ten první mráček večer zavolal druhý mráček. Jak? Nu vzal telefon a šeptá, sakra, pane mráček, vždyť vy jste jak z hoblovaček. Hrome, jsem vy? Čír? V tom praskl telefon. Protože kudrnatý mráček, i když jak z hoblovaček, a vezme telefon a zašeptá na druhý mráček, co jako on je z hoblovaček, má hlásek jako hrom. Popěvek z Čápe. Čápe, Čápe, proč nechodíš bos? Červená gaďata máš, co? Bláto, ty bys se směl rodit bos. Čápe, Čápe, ty máš dlouhatánský nos. Čápe, ty máš dlouhý nos. Já bych s ním klap, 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 vážně jak kmota Čáp. Půjč mi, Čápe, na chvilku svůj nos. Na mezi máš čapých nosků dost. Pro koločky jich na mezi je dost. Nepůjčím ti, chlapče, ten svůj skvost. Čemu bych prostě měl, abych já neuměl jako Čápe dlouhatánský nos? Oskleněné skřínce. Rybky, šipky, kdo vám stříhal sukínky? Přišel plaví očka a zcích pruhy, že bys pestré šály, kvítky napadaly, jako malé živé vločky duhy, do skleněné bedínky. Nebyla to skřínka z křišťálu, byl to však na pět pater ze skladů, co chvíli stoupá pomalu neonový výtah k nebesu. A než doplul k hladině, už se změnil v průvod lampionu. Už se trátí druhý, ten, co z cích má pruhy. Postuj, vločko, v tyrkysovém zvonu. Už se vločka rozpustila v důvěně. Proč bylo měsíčka? Kam chodí ve dne? Do peřin z oblaků, když nebe zbledne. A kudy nejraději? Po horách, dolinách, jak nožky chtějí. Co pak tam mají? Borůvky, maliny v hlubokém háji. Čím a jak vidí? Stříbrnou lucernou do spaní lidí. A jak pak měl se tam? Upadl, rozbil čbánek čbán. A už je konec. Co ale řeknou doma, kde jsi nechal čbán ty nešikoma? Vždyť neseš jen ouško z něho a já jej ztratil u háje zeleného. Spadla tam jedna hvězda malá, studánka jasnou vyplakala. A já chtěl nabrat do čbánku tu křišťálovou lubánku. A kde máš maliny, lišáci snědlimi? O kuchaři jménem Srpek. Kdyby byl Srpek kuchařem, to by byl oběd. Slunce, pec a hrnec. Hned celá zem, pan Srpem zatopí, než řekne švec. Fenikl, benikl, máta rumen, už vaří kvítí volí chmen. Pan kuchař v bočním kabátu, ryb v koši má, sekna raky, to se to kutí zázraky, do hrnce přidá lopatu. Fenikl šel vej, máta rumen, vař se kvítí volí chmen. A masíčko měl pravý div, vždyť kuchař zvolna otáčí, na horké písku naháčí. A tlousnou modré tváře slib, fenikl šel vyjímat.
turnen, už je ten oběd připraven. Hra k němu hudba do skoku, dudlej deváté přes páté, na modré dudy potoku, až tančí vrby hrbaté. Kamarádský svět, cestou domů ze školy, potok bublá v údolí, to jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Posadíme se na pařete, po noze ti brouček leze, to jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Do ucha ti zpívá ptáček, napaduje sobě fráček, to jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Zaběhneme na paseku, pohovíme si tam v mechu. To jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Kde se slunce ohřívá, ještěrka se vyhřívá. To jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Chvíli ještě pobudem, sednem si tam pod dubem. To jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Na obloze slunce hřeje, celý svět se na nás směje. To jsem rád, bude to můj kamarád. To jsem ráda, že jsem našla kamaráda. Podzimní rozčitadlo. Znám já jedno žitné pole, už je celé ve stodole. Nemračte se nic na mé uprášené nohy. Jdu si pro krajíc, stavěli jsme zlaté stovy. Hodinka studená, sláma, sláma slavněná. Zpívá vlna vonce chladné, na koho to slovo padne. Půjde zítra na sedm. Sekáče tam vítá z rána, louka jako malovaná. Samé kytičky, co ta louka měla rozsyplné zorničky. Že jí naši celou kosy. Lístečku pupavy se na čase vonavý, poci sládne slunko chladné, na koho to slovo padne, půjde hrabat otavy. Kdo nevěří, ať tam běží, stojí dub a pod tím doubkem, vrká liška za holoubkem. Rozmilí můj holoubku, schod tu hrušku na doubku. Motra, kam tě mlsná vede, ta je z marcipánu s medem. Řekni liško pět peněz, nebo pro ní sama les. Holoubku, ach, kde bych vzala, kočička je se zobala. A teď, kdo chce, věří, že liška měla peří. Holub z křídly admirála za hrušku chtěl tralalala, že se hruška na dubu kývá místo žaludu.